Podle jedné tradice, která pochází z východu, je voda materializované božské vědomí. Dalo by se říct, že to je materializované světlo. Pro mě je to asi nejpůsobivější vysvětlení té síly, kterou voda v sobě nese a kterou i pořád nevědomně působí na naše duše. Kdybychom to chtěli říct psychologicky, pak bychom mohli říct, že voda souvisí s cítěním, s naší schopností empatie, cítění, sounáležitosti a spojení, to je právě díky té vodivosti. A je ještě jedna úroveň, na které je voda jaksi vnímaná v symbolické rovině, a to je nevědomí jako takové. Tedy pokud vidíme ve snu nebo v nějaké vizi třeba moře, oceán, je vnímaný jako matka života, jako zdroj života, to znamená jako něco, co nese v sobě jaksi nevědomí jako takové. Myslím si, že fakt si můžeme představit, že to je zhmotnělé božské vědomí, skrze které vlastně člověk může na této planetě, v tom 3D prostoru, přímo být v kontaktu. Alchymisti říkali, voda je duch, který zapomněl sám na sebe, který jaksi utonul sám v sobě. Jo? Dalo by se říct, že je tam nevědomně přítomen.